Začala druhá čtvrtina základní části první hokejové ligy a do Jihlavy přijel Beroun. Jelikož od sebe oba týmy dělil pouhý jeden bod, bylo jasné, že o motivaci nouze nebude. Na první gól si museli ochozy horáckého zimního stadionu počkat až do 12. minuty, kdy na modré čáře napřáhl Kaláb a Mikšovský šikovně uklidil odražený kotouč za záda brankáře Kareše. O osudu utkání rozhodla druhá třetina a hlavně dvě dvojnásobné početní výhody jihlavské Dukly. Tu první využil už po 10 sekundách Petr Domin. Na rozdíl jediné branky snížil ve 26. minutě šťastnou tečí Sobotkovi střely Švagrovský a bylo to 2-1. O 3 minuty později ale dostala Dukla znovu výhodu dvou mužů v poli a i tentokrát ji přetavila na gól. Šťastným střelcem byl tentokrát Tomáš Čachocký. Ve třetí části přišel pouze jediný gól. Rubešova branka znamenala pouze kosmetickou úpravu skóre na konečných 3-2 ve prospěch domácích. Dukla díky 3 bodům poskočila v tabulce na 3. místo. Dlouho si ale od hokeje neodpočineme. Už v sobotu totiž do Jihlavy přijede aktuálně 11. Šumperk.